Luce. To je bez kutouče jako ty vole nezáročný. Ale dám, ale lepší bruslaři říkalo, mezi já se nepočítám. Dává tak blízko, kluci. To je strašně blízko, ty vole, tam nestřihnu nic. Třeba nám dá branky vrátí na Ty vole, to jsem nečekal. Já jsem viděl. Strašně daleko, byl tady buk. Víc jako by k němu, ale... Já jsem to viděl schválně, abych se viděl. No, lepší střelu neumím. Ale umíš. Pinaš mi puk.